se nebál dát třeba to stejného místa skoro. To prdele! Yeah, boy. Okay. Brutální Indie. To je brutální. To není Bangladeš. Je to tak? OK. Já jsem slyšel, že tohle dopadlo ještě dobře. Amerika. To je prostě jasný. Nebo Kanada. Ale přikláním se spíš k té Americe. Přikláním se spíš k východnímu pobřeží. To tady je takový víc zelený. Je to tady takový hodně plochý. Bych se nebál dát třeba tohle. A on to dává do úplně stejného místa skoro. Tak to jsem nečekal. Tak to ses posral, kámo. Je to Indie, nebo Bangladeš. A teďka je tady problém. Já nevím, jestli to je Indie nebo Bangladeš. Ale podle tohohle bych spíš řekl, že to je Indie. Pokud je Bangladeš, tak jsem cooked. Není to Bangladeš, easy. Dobrý. Tohle je... Tady to může být jako víc zemí. A já se myslím, že to je prostě Brazílie. A že to je třeba jako někde tady. O, prosím. To se posral už! Where? No! Nice, okay. It was Northeast Brazil. How'd you get so close when the picture was just some dirt? It's Brazilian dirt. It's just Brazilian dirt. Ty píčo, to je... To je Mexiko? Bych teda někam sem prostě. On dává Kolumbii. Takže teďka, jestli to je Kolumbie, tak jsem prohrál.